red and yellow, green and blue. Red and yellow, green and blue. Red and yellow, green and blue. What color are you? Hello. Ahoj děti. Já jsem Bára. My name is Bára. A tohle je Terry. This is Terry. Hi. Dneska jsme si pro vás společně připravili opakování základních barviček v angličtině. Takže můžeme začít. Let's go. Takže první, tu máme jablíčko. A jakou barvu má toto jablíčko? Zelenou. Green. Další, tu máme sluníčko. Jakou barvu má sluníčko? Žlutou. Yellow. Další, tu máme srdíčko. Jakou barvu má srdíčko? Červenou. Red. A pro dnešek jako poslední je tady mráček. A jakou barvu má tento mráček? Modrou. Blue. Red and yellow, green and blue. Red and yellow, green and blue. Zelená, green. Žlutá, yellow. Červená, red. Modrá, blue. Red and yellow, green and blue. Red and yellow, green and blue. Pro dnešek se s váma s Terrym loučíme a uvidíme se příště. Tak ahoj, bye. Red and yellow, green and blue, what color are you?